Každodenního stereotypu bylo po dlouhé době zase dost a s mým bratrem jsme dostali další spontánní a jak tedy jinak než nenormální nápad. Tentokrát se hodláme zničit výstupem na hru řeckých bohů Olymp. Se 4000 kilometrů před námi a pouhými 8 dny je náš plán jasný. Pojedem kam nejdál dojedem. Tak jedem. Takhle si plácat kartu zbytečně. Vy jsi tu chtěl na zahradu. Jo. Počkáme, až to nikdo nebude. A naložíme to na motokufry. 5 minut lejde. No tak se taky stalo. Na hranicích nikdo nebyl a my pokračovali dál. Jsme na Balatonu. V kempu. Dobrý, to se raduje. To jsme ale ještě nevěděli, že budeme pouštět kemp v jednu v noci a hledat útočiště někde v lesích. No, tady to vypadá nadějně. Dobrý, zvládneš to? Krásný ráno, jak jsme se zbudili, vyspali jsme si úplně perfektně, v noci pršelo jak blázen. Já šel zkontrolovat motorky, jestli nespadly. Co my budeme dělat snídaní, no? Tady nebyl jediný hluk. Blbý kempy. Každodenní nastavenou porci kilometrů musíme nějak přežít. Musíme zůstat čerství. Jo, všechno mám. Máme takovýhle horko, že Pája se rozhodl jet jako pořád ve věcech na spaní, prosím, jo. Já jsem zvědavej. Ne, já jsem zavedu novou módu, ale řeknu, že to je ze západu. A jedeme do Siofoku pravděpodobně. A uvidíme potom, co dál, protože to jako na Balatonu, tak tam není žádný přístup k vodě, který by se nemusel platit, nebo nebylo všude spoustu lidí. Tak to aspoň vyzkoušíme, uvidíme. Taky byste se někdy hrozně rádi pletli? My jsme měli frontu až do vody. Ale tohle je podvod, Pájo, ukáž, jaká je hloubka. Největší hloubka Balatonu je asi 11 metrů. To znamená, že můžete jít klidně i kilometry a jste pořád po kolena. Abychom se vyhli náporu tolika lidí, vzali jsme to zkratkou. No a stačili jsme se i ztratit. Tak jdeme doleva, no. Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, relentless you survive. Co jsi to tady vymyslel, za zlepšová? Mě tak hrozně bolí prcha, už to musím něco s tím dělat. Sedět jsem ale musel. Máme to ještě několik set kilometrů a plán je, až za rumunskými hranicemi si někde najít nějaký pelech. Zatím to bylo jenom utrpení. No to jo, zatím to bylo jenom utrpení. Pojď. Pojď. No, dobrý. Aspoň 100 kilometrů dáme. Tak teda jo.
To je bolest. Tak. 100 kilometrů jsme to samozřejmě nevydrželi, museli se dát gáblík. Takhle chodili na večeře v těle kalotech. Pozor na spaní. Akorát i účel se během výpravy změnil. Jejich účel se během výpravy změnil. No. Jsou to reprezentativní města a cestovní, když je horko. A teď už vážně musíme prásknout do koní. Zase budeme stavět stany v naprostý tmě. Tohle tady jsme mohli zakempit. Dobrý? 9 hodin ráno a jsme se vzbudili tady na tom místě. Sice tady nám jezdí hodně dopravy, ale vůbec to nebylo slyšet, že jsme byli tak unavení, že jsme prostě spali. A máme to kousek na Dunaj, vlastně na hranici Srbska a Rumunska, tak se podíváme, jak to tam vypadá, protože tam by to mělo být pěkný, tam jsou železný vrata a tak dále. Dál pokračujeme podél Dunaje, kde nás navigace nasměruje do Srbska. Takže otáčíme a prodlužujeme si trasu o pěkných pár kilometrů. Sem se turista asi jen tak nepodívá. Na všudy přítomné odpadky a zápach spálených polí si pomalu zvykáme. V tom je Balkán všude podobný. Je to už jen kousek na hranice s Bulharskem a daří se nám najít místo, kde se schladit nedaleko mostu Nová Evropa. U nás je to vlastně i koupel. Tak, Dunaj. Celý. Hranice byly opět bez problémů, nikdo zatím nechtěl covid certifikát a tak pokračujeme dál. No, dobrý den. Tak se ho budeš mávat? Nebudeš mávat. Tak jsme v Bulharsku a před námi jsou Balkánské hory.
Tamhle to taky vypadá dobře. Jako podívej na ty cestičky. Nevíš, co v tom je, no, v té trávě prostě. Bohužel nás toto místo donutila opustit časová tíseň pro ujeté kilometry. Jedna věc je řídit a vychutnávat si krajinu, druhá je zastavit, načerpat energii a vidět místo z jiné perspektivy než zpoza řídítek. Skloubit obojí je při nedostatku času náročné. Dnes se snažíme natáhnout den, jak jen to jde. Hledání kempu po západu slunce už se pomalu stalo pravidelností. Následující trasa vede kolem hlavního města Sofie, takže uhýbáme do hor najít klidné místo. Tak co? Nakonec jsme našli na nějaký hoře, jsme našli místo na kempování a kde kempujeme, tak to zítra, to je masakr, tady jsou normálně rozpadlý baráky, myslím, že jsme na hranici, což ani vůbec nevím, kam jsme jeli. Musím pomáhat, on bude jinak naštvaný. Tohle to musíte vidět. To je nářez. Tak co vaříš dneska? Ale zase úplně jednoduše ovesnou kaši a potom kafe, no. Ještě máme toho Mám dneska. takový, že už se nám to vaří, ale... Já jsem si vytáhnul lžičku. Neměl čím zamíchat. Dnes je den, kdy máme plánovaný výstup na Olymp. Je to ještě 400 km s přejetím hranic do Řecka. Docela ambiciózní plán. Čau. A plnou parou vpřed.
Cestujeme v době pandemie, což jsme zatím nezmínili. Bratr je očkovaný, ale do mě by to nedostali. Takže je naše celá výprava tak trochu loterie. Nejen se dostat do cíle, ale i bezpečně zpět. Dlouhé fronty naznačují, že řecké úřady mají důkladné kontroly. Uvidíme, jak to dopadne. Test here, test. Tak mu to zkusit, kázat. Test. Pasport. Pasport. No. Thank you. Nemáme test, nemáme nic, co prostě nás. Jsme v Řecku, jedeme na Limp. Jako já tě nechci strašit, jdeme pustěj, vole, ale jako s tebe můžeme mít velký téma, ale na to tady pak jezdí. Byli jsme přivítáni tou nejstoupavější a nejklikatější dálnicí, co jsme kdy viděli. Měli jsme štěstí, na hranicích jsme vyjeli do podjezdu, který je určen pro autobusy. Možná právě proto se námi tak detailně nezajímali. Covidem jsem si prošel, antigenní test mám, ale udržet ho platný, když čekáte na výsledek 24 hodin a platí následujících 24 hodin, je pro naše cestování nereálné. Teďka asi v Řecku nemusíme tolik tankovat, člověče. Bráškovo KL má dojezd přibližně 200 až 250 km podle toho, jak se s tím jede. Dosud jsme tankovali přibližně každých 150 km, abychom se vyhnuli nepříjemným překvapením. Tuto opatrnost jsme se naučili z předchozí zkušenosti při podobně intenzivní výpravě k Černému moři. Ta je sdílené na našem kanálu, kde jsme několikrát jen s odřenýma očima dorazili k čerpací stanici. To ono je to unleaded, jo? Já jsem to nenatankoval super, nebo tak něco. Co, pojď. No vidíš, tak si tady dáme i kafe. Paráda. Tady má jenom barvu zas. On byl úplně bílej. No. Zlednej, tady je to zelené. Takový jak u nás. Jo, tady není vůbec nikdo. Nemůžeme si dát pizzu. Asi no. A nebo tohle. Sunflower, to vypadá zajímavě. Tak já mám tyhle lidi. Buenas, ¿has visto además? Tak. Jo, počkej. Nedokážu posoudit, zdali současná dopravní situace má něco společného s pandemií, ale na provoz si za celou cestu stěžovat opravdu nemůžeme. Vlastně i restaurace, pokud nejsou úplně zavřené, jsou naprosto vylidněné. Přiznám se, že nám to takhle naprosto vyhovuje. Uvidíme, jaké to bude na té atrakci pro turisty, kam se chystáme. My jsme celou dobu jeli tak z té dálnice, že jsme neviděli ani kousek moře. A ono je to tady takhle nádherný. Tamhle je nějaká pěší stezka, cestička, tamhle je vyhlídka dole, Míko, tam je možná i lavička naproti nám dole. A to vede někam teda, to je hustý, že tam vůbec jako něco vede. Ale asi jo. Tak už je to jen opravdu kousek. Zakurtovaný. Kontrol, jestli mám klíče od motorky. Já nevidím, nevisí tam. Tak, problém s klíčema, jako vždycky. Dobrý. Tak jdeme nahoru. Sice nevím, kam to nahoru je. Jdeme na opalování. Mám. Je 19:00 a my teprve před chvílí stihli dojet. Aspoň to zkusíme. To asi těžko, co? Já nevím.
Tak jdeme nahoru. Na tohle už jsem moc starý, na ty motorky asi. Čaku. Tak co, už jsi se začal potit? Trvalo nám 1,5 hodiny a něco málo přes 8 kilometrů do kopce si uvědomit, že tentokrát to nezvládneme. Všichni turisti pomalu vymizeli a my se již samotní a poražení vracíme zpět na parkoviště. To jsme vám toho ukázali, co? Teď natáčím a nedávám bacha. Ale. Jako nevzdali jsme to, aspoň na tu první hlídku jsme to dali. Žiju. Aspoň u studánky už nikdo nebyl. Když jsme šli nahoru, bylo tam nekecám 15 lidí. Tak flašku. What if the storm ends and I don't see you as you are now, ever again? The perfect halo of cold hair and lightning set you up against the planet's last dance. Just for a minute, the silver forked sky lit you up like a star that I will follow. And now it's found us like I have found you. I don't wanna run, just overwhelm me. A už jeden sněd. Dobrá. Máme tady pivo, což asi můžete vidět, to já nemusím říkat. No a jsme na útese. Tam už je fakt jenom moře. Teda hrozně daleko a hluboko.
Zabiják mizího světa. Doufám, že po mně neskočí, ty, oni jsou toho schopní. Čič se na ní. Jak je zelená. Aha. Hranice už řešit nebudeme. Šlo to sem, půjde to i zpět. Jakmile jsme otočili, jako vždy se mě spocnil pocit, že cesta je vlastně u konce, i když máme před sebou ještě polovinu dovolené. Nálada se mi zhorší a už jen pálím, co to dá. Prostě se zpět do Čech nikdy netěším. Proto Pája vymyslel další blbost. Zajet se podívat na Transfagarasan. Každodenní teplota tady dole bývá přes 35 stupňů. Neodoláme. Tato koupačka byla hned u hlavního tahu. Like we cannot pass? No. We cannot. We have to go. Just transit. Stop. Da. It's closed? Da. Finish. Tak je zítra, ty vole. Co budeme dělat? Water. Ruse pot. Jdu sapot? Ruse, da, Ruse. Že na Ruse. To jsme si neplánovali, že já jsem se na to nekoukal. Takže musíme se nějakým způsobem dostat na druhou stranu. Na Ruse. To si děláš, protože to je ubytovna, to není hotel Pája. Tady nebudu. Mě mrdne, ty vole. Ne, to je úplně na opačnou stranu, to je úplně ven, to je dolů, jakoby pod, je na jih. To je takhle dolů. Když se to objíždí, jak je to takhle. To je touhle, Ten druhý. touhle takhle. Jo, a ten druhý. To je tady přes to Ruse, takhle. Nic nenaděláme.
Poslední trajekt v Nikopolu jsme bohužel nestihli o 15 minut. To bude to naše cachtání. Vyhovující ubytování dost z ruky opačným směrem a tak nám tedy nezbývá nic jiného, než se zašít někde v okolních polích. Tak co? Kolik budeme platit čaku? O. Tak jsme zvládli hned po ránu. První trajekt, který byl, tak jsme ho dali. Předjeli jsme teda všechny kamiony. No a teďka konečně tyjo Rumunsko. Transfagarasan. Thank you. Teďka se opravdu jdeme podívat na opravdový Drákulův hrad. Vlado Napichovač, myslím. Tak tady opravdu vysely nebo byly ty hlavy tady kolem toho hradu. Všichni z něho měli strach. Ne jako minulý rok, protože minulý rok jsme byli jenom na pohádkovém hradu z filmu. Tak tentokrát to máme, tady to bylo zavřený. A bude to letos. Podíváme se dneska. Ujíš. A jdou ty 10 lej. No. Počítáš schody čaku? Jak to? Tak Drákula to nahoru větěl, viď? Já vím. A už mi něco kouslo tady. Krása, podívej. Hezký. Mají tady všude elektrický ohradníky na medvědy. A nebo na upíry. Ale zkus, jestli v tom je proud. Po třetice nám to vyšlo. To se nedá opakovat. Zaber, to je jak ten Excalibur. Jo, tak to zkoušej ty. A nebo dej aspoň hlavu sem, prosím tě. No, ty už tady nějakou dobu budou. Nic moc.
Proslavený Transfagarasan asi nemusím představovat. Tak si ho s námi pojďte projet. Vydrželi jste to s námi až do konce? Nakonec jsme si touto výpravou připsali 4300 km. Je to také tím, že jsme nejeli nejkratší cestou, kde jsme se mohli jindy podívat i do Srbska, nebýt pandemie. Toto byl zatím největší projekt, ale pro podobná videa zkontrolujte náš kanál. Budeme se těšit do doby, než vymyslíme další kravinu. Ahoj.